Jde eskorta, dostali jsme granátama a musíme to trošku potřebovat. Já a moje díly, vole. Potoč se dozadu, taky. Já nemůžu dozadu. Ty jsi vzadu? No to ne, ale já se neotočím jak ty. Já vidím jenom do boku, víš. Hej, víte, co je dobrý, že ten admin to bere přátelsky, aspoň. Však jo. Ale my ne. Ale víš co, tak tady jde o tom to je. A o tom to je. Jak říká na. Musíme je vystřílet. Musíme se dostat hlavně tam, vole. No právě. Je, vole. Stejně tak mi aspoň odevřem dveře, viď? Jo, no to tam budou to vlastně. A tam přiběhne těma dveřma. Nejhorší je to, že já jsem umřel. To nevadí, vole. Tam to bylo nejhorší. To se pak na XP, o to nejde, jde o to, vole, prostě... Já si dám asi experience. Ty vole, čum na ten buntík, má rudy jak svině, ten Marku. Nebo jak se jmenuje, kurva. Jo, Markus BX. Jo. Ty mi se zvolil v tom nejdál v městě, ty vole. No a hlavně, že jsme tam byli všichni. Hmm? A jedním granátem, no ty vole. A tohle vypadá epicky. Tak by se tam byli, no, hodně u sebe, no. Eskorta jede. Já jsem ale zrovna zašel dovnitř, jakože, no, já jsem byl uveden, eskorta asi černý. Jinak jsem dostal. Hej, ty vole, sáčku, ty nám kazíš. Ty nám kazíš partu skoro z plešounu, ty vole. Sáčku, vole, schovej ty brejle. Sáčku, schovej ty brejle. Ale vidíš, jak on nám kazí to polo plešouny. My sáčku. Jsme skinheadi, jedem do boje. Ty vole, hlavně nenajď na ten kamen z druhé strany. To bys nás vostel. Vaka strohlám. Nevystupuj, vole. No tak jo, okej, okay, mnecku doběhnu. No, jasně, vole. Já myslel, že jsi zastavil. To je jedno. Bez korta. A dovnitř, a dovnitř. Jeden před, jeden horem a... Já jdu, já už běžím střechou. Já jdu taky. Musíme nechat na svěci a hnedka je zabít, že jste. Víte, co je nejhorší? Jseš tam za ním? Máte věci? Zbraně? Do píči! Ty jsi jiný týpek, Benny. Benny, fakt jsi zabil? Jo. Ale oni nám rozbili čestky na krakeneči. Naše čestky, vole, naše čestky, vole, já nemám craftmana, já nemůžu nic. To si děláte prdel. Tak to puberte. Pozor na ten žebřík vepředu musíme zničit, rychle. Běžte tam někdo. Beri, čím jsi tam vykilil, vole. P90kou, vole. LOL. Já tam mezi ně naběhl, oni na mě čím měli, já vzal tu P90ku, utek pryč, kouk jsem se s těma náboje, pak se naběhl znovu dovnitř a nevzal mi ani hápko. Benny, já jsem za tebou zavřel, jo. Jo, díky moc. Aby mě třeba náhodou nezabilo. Dobrý, spacáky tu máme. Mám svojí, vole. Potřebujeme to nějak rozstřílit. Kurva, kde mám AKčko? Počkejte, ticho, už tam někdo jde zase, hoši. Já ho jdu odstřelit s Timberwolfem. Ne, to nedělej asi, nebo je to jedno. Ty máš Timberwolf je vybitej, vole. Ty Timberwolf je vybitej, ale v něm nejsou náboje. Jsou? Mám já u sebe, vole. Počkej, teď já mám něco jiného. Já mám Maple Strike. Ten zelený už je zase před dveřma. Je tam pořád ten žebřík? Pozor, někdo tady je. No. Dostal. Já taky. Ale já až po kluce. Štěkuji, jsem se mohl. Hoši, ale víte co? Co? Já jsem nasraný. Já taky, ale baví mě to. Moje AKčko! Ty vole, vem si, že tohle jsme získali za 2 hodinky hraní. Ale jsem s tou bitvou spokojený. Já taky. Bylo to luxusní. Jo no. Mám auto, jedu pro tebe, jo? Kde seš? Jeď pro... Zastav, debile! Ty seš debil, jeď, je tady zombie, debile! Kurva, ty jsi řidič, kurva, já jdu pěšky, vo, nazdar. A jdeš na opačnou stranu. A ono, kdyby neexistovaly ty ty? Kdyby neexistovaly ty granáty, tak jsme to v pohodě dali. Nasedni! No tak zastav, vole. A jeď. A nepověš to, prosím. Jedem pro trola? Kurva, vysel se na to a jeď domů! Nech mě jít! Já jedu pro trola. Na tady jsou ty seš, kde jsi to pověsil, to já tě zabiju. Jeď pro mě. Přesně. Pro tebe jedu. Kurva, vystup z toho auta.
Ne. Kurva, vystup z toho auta. Ještě tady, já jsem na farmě, ještě, vole. Ještě nebo jeden pro trola. Jero mě naberete na farmě. Na farmě, mrdáš, vole. Vystup z auta, jdu pověsíš. Kurva. Tamhle jsou další auta. Já tam radši doběhnu sám, ty vole, jak vás jo, vidím. Jo, vole, ujáš líp, vole, tenhle kretem. Ježišmar. Ježišky. Ježiš. Jenom ten chat, ne. No bože. Ty to natáčíš? Jo. Ej, nemáme strop ubeden. To nevadí, jste jak tam nejsou bedny. Počkej, co, ty to natáčíš? No. Fakt? No. To pak se stříháš, vole. No to nechám celý, vole. Celá bitva, jako? No, od té doby, co jsme tam jeli tím jeepem zeleným. My tady zničili foundationu, svině, aby jsme museli přes trop, a já nemám energii, takže nemůžu přes trop. No jasně, ale my se tam nedostavím skoro, že? Ale já mám luk, takže já se tam prostřídím, vole. Tak jo, my ti budeme věřit. Dáš to, věříme ti všichni. Kurva, nemůžu vyskočit na to auto. Já nevím, kudy mám jít. Do prdele, já jsem se dostal granátem, ty vole. Za chvilku jim dojdou, snad. Jsem na střeše. Já taky. Já se tady asi odpojím. To, na, tam je ruksak, zkus ho sebrat. Když skočíš do té vody, tak to, a hlavně musíš sebrat čtyři jiné věci, jinak to zase nepobereš. Ej, už tady běží další. Tak, jich tady je, vole. I'm done killer. No, mám baťoch. Mám dva baťohy. Done kill me. Mám brát spacáky. Vedle kripla, neumí střílet, au. Kolik má nábojů, prosím tě? Ale víš co, došle ti náboje a já mám, o kurva. Já to lívuju, v té vodě. Já ho zabil, juhuu! Jako fakt? Jo. Tak já se dám napojit rychle. Myslíš, že to ještě získáme zpátky? Pober ty civilan balicích, je tam strašně moc. Pober co nejvíc a odpoj se. Těch civilan balicích tam byl 26, vole. Já už mám cannot lift.